Teď tam není vidět, kurva. Pojď, jdeme. Jdeme, pojď. Ne, no, pojď se vyslovit, chce spať. A ne. Náš línej pejsek. Pojď, musíš jít ven. Nechce pojď. Se ani vysrat, ani vychcat. Pojď. Ne, no, pojď. Dávej, pojď. Náš pořád spíci. Tak. Pejsek ne. Ne, ne. Veď, náš pořád. Jdeme, pojď. Pro divácký zprávy. Miroslav Lapáček. Budu na prvně. Budu na prvně. No a jak se to vypíná? No. Ježišmarja.